Martine, potkáváme se tady na československém plese, tak co vy a váš vztah k plesům? Tak vzhledem k tomu, že tady jsem, tak je samozřejmě pozitivní a obzvlášť k tomuto plesu mám velmi pozitivní vztah. A kolikrát tak do roka si vyrazíte na ples? Tak je to maximálně dvakrát a jeden z toho je československý a to znamená, že ten jeden tak jako bývá jiný a nejinak tomu bude letos, takže byli jsme minulý týden na jednom, teď jsme tady, takže máme vyčerpáno letos. A vy jste dorazil s partnerkou, pokud se nepletu, tak jak dlouho vám trvaly oběma přípravy? Tak já to úplně moc neprožívám a manželka, myslím, taky to neměla nějak úplně tragický, takže vyrazila někdy v poledne a ve 3 hodiny už byla doma, takže myslím, že to nebylo nějak jako drastický. A co vy a společenské tance, zatancujete si dneska? Rozhodně si zatancujeme, čekáme se na to, tancujeme rádi, takže určitě si to dáme dneska. No a když zrovna s manželkou nevyrazíte na ples, tak jak nejraději trávíte ten společný čas? Tak my toho máme víc, vzhledem k tomu, že máme pejska vlastně rok, takže manželka hodně chodí se psem a máme taky děti, že jo, takže máme rádi sport, tak všechno se to samozřejmě podřizuje taky mojí práci, takže prostě jsme aktivní. A jak se vlastně daří dětem? Já myslím, že dětem se daří dobře. A co vás teďka čeká pracovně? Pracovně pořád teď dokončuji 10. řadu specialistů. A začínám 1. března zkoušet ve Stavoveckém divadle, takže na to se moc těším. A já možná teďka řeknu blbost, ale ono se mluvilo o tom, že se bude točit ten nový comeback. Jak to vlastně je? O tom nic nevím. Takže netušíte vůbec? Netuším a nemůžu vyvrátit ani potvrdit, takže nevím. A líbilo by se vám navrátit se do tady toho seriálu? Jasně, že jo.